Dobrý den. Já se jmenuji Martin Drát a budu tady mít přednášku stejně jako minulý a předminulý rok zaměřenou na ovladače jádra Windows. Dnešní téma s ovladačem jádra nebude ani tolik hackerské, jako bývalo minulé. Nebude se týkat ani tolik programování, ale spíš mých nových zkušeností z toho, jak vlastně ovladače vyvíjet legitimní cestou a legitimně vlastně distribuovat. Přičemž teda hlavním cílem přednášky je ukázat asi čtyři cesty, jak ovladače jádra dostat, včetně té legitimní, což je v podstatě koupit si ten důvěryhodný certifikát od certifikační autority, která to má povoleno od Microsoftu. Což v podstatě tak vidíte za mnou to klíčové klišé téhle přednášky, že pokud máte 64-bitová Windows Vista, novější 64-bitové verze Windows, tak musíte mít ovladač podepsaný právě tím důvěryhodným certifikátem, aby se do jádra dostal. U 32-bitových verzí Windows to nutné není. Na druhou stranu se to vyplatí používat taky, protože vás to pak omezuje. Jelikož když používáte některé ty funkce jádra, tak tam si speciálně kontrolují digitální podpis toho vašeho ovladače. Takže i když jste vlastně na verzi Windows, která ho striktně nevyžaduje, tak máte smůlu. Probereme si čtyři cesty, a to historickou, to je spíš taková sice zajímavá, ale už nepoužívaná, protože už ji Microsofti dávno zakázali. Potom vlastně pro vývojaře legitimní, to je vlastně ze zakoupení toho certifikátu, a nelegitimní, což je v podstatě cesta, jak se k tomu certifikátu dostat jinak, nebo ho jinak obejít. Tak, cesta historická. V podstatě šlo ji provozovat na Windows XP, pak Windows 2003 SP 0, což je hodně dávno, i když u těch XPček se to udrželo díl. Je to cesta spíš teoretická, protože šance, že to selže, je relativně vysoká, takže sice jsem viděl různé příklady, kdy to bylo použito, ale nejednalo se o žádný malware, spíš to byly takové ukázky, jak něčeho dosáhnout, aniž bychom vyloženě vyvíjeli ovladač jádra. Právě vždycky se tam vykonával nějaký kód v režimu jádra, to se řešilo přímým zápisem do fyzické paměti. Přičemž samozřejmě na Windows XP a 2003 nebylo potřeba do těch digitálních podpisů, každopádně pro některé lidi samozřejmě bylo výhodnější použít nějaký nestandardní postup, jak se do jádra dostat. Přičemž fyzická paměť byla reprezentována přes tzv. Paměťově mapovaný soubor, ten byl dostupný pro běžné aplikace. Vidíte tam ten název Device Physical Memory. Paměťově mapované soubory jsou jako v obecnosti mechanismus, který vám dovoluje přistupovat k souborům, ať už jsou dál na disku nebo někde jinde. V podstatě jakoby jejich obsah byl v paměti, to znamená, vy v podstatě svážete část virtuálního adresového prostoru vašeho procesu s tím s příslušným obsahem na disku, a když čtete, zapisujete paměť v tomhle prostoru, tak operační systém tyhle operace přenáší na čtení a zápisy z disku. Respektive nejprve na čtení, na zápisy až v podstatě zpožděně, protože on k tomu souboru přiřadí i nějakou fyzickou paměť, kam si ten obsah ukládá. Krom toho taky Windows dovolují v podstatě mapovat, což je to svázání, i části stránkovacího souboru, samozřejmě části, který žádný jiný proces nepoužívá, a je možné paměťově mapované soubory sdílet, což v podstatě umožňuje komunikaci mezi procesy, a to velmi rychle. I Windows i interně sami používají. Tady ten mapovaný soubor fyzické paměti je speciální, protože prostě není to žádný soubor na disku, není to stránkovací soubor, ale vidíte tam to, co přesně je aktuálně ve fyzické paměti. Ta fyzická paměť, teda ten její objekt, aplikace běžící s administrátorským oprávněním, k ní měli přístup pouze pro čtení, ale mohli zároveň získat přístup pro změnu právě toho deskriptoru zabezpečení, konkrétně ACLK, což je vlastně struktura, která říká, jak entita má jaká práva k tomu objektu.
Takže bylo možné to jako upravit tak, aby ty administrátoři měli přístup i zápisový a tím se prostě ten útok stal možný. Protože postup byl pak velmi jednoduchý, prostě jste si namapovali část fyzické paměti do svého prostoru, prohledali jste ji a hledali jste obraz nějakého ovladače jádra nebo kusu jádra na základě signatu. Když jste našli vhodný kus, tak jste ho modifikovali, pak stačilo jenom jádro nějakým způsobem donutit, aby ho vykonal. A tím jste v podstatě mohli vykonat libovolný kód v režimu jádra, nepotřebovali jste na to ani ovladač. Samozřejmě problém to má v tom, jednak, že ta paměť se vám může pod rukama měnit, protože to jádro nějakým způsobem pracuje, že jo, a pořád do ní zapisuje a dělá různé věci. Druhá, nevíte, který kód se zrovna třeba vykonává nebo nevykonává, takže se může stát, že můžete měnit zrovna něco, co se právě používá, což obvykle ten systém nepřežije. Přičemž teda bylo doporučované vybrat si za ten kód, který změníte a použijete nějaký třeba málo používané systémové volání, třeba taková funkce NT shutdown systém se volá málo kdy v podstatě, jenom když vypínáte počítač. Tak v podstatě systémové volání jde snadno vyvolat z aplikace a jelikož je málo používané, tak je má pravděpodobnost, že by v době, kdy ho měníte, jeho kód, tak v podstatě bylo vykonáno. Další problém u téhle metody je v tom, že vlastně většina jádra i hodně ovladačů se nachází v takzvané stránkované paměti. To znamená, že obsah, vlastně oni můžou být vysvapováni do stránkovacího souboru na disk. Takže třeba v době, kdy tu paměť prohledáváte, tak se tam váš cílový ovladač ani nemusí nacházet, nebo se může v době vašeho prohledávání teoreticky přesunout na jinou fyzickou adresu. Což je samozřejmě nepříjemné, na druhou stranu u ovladačů, který se používají hodně často, což je třeba na modul jádra, tak tam se to asi neděje. Ani to přemisťování se neděje moc často. Ale nedávno se mi to stalo, když jsem vlastně posílal z jádra pakety na vzdálený server. Jádro na to má od Windows Vista úžasné rozhraní, je to v podstatě to samé jako sokety. Jenom o málo více komplikovanější, ale fakt v podstatě se s tím naučíte za večer. Tak jsem umístil ta data, která jsem posílal do stránkované paměti. Síťová karta si vlastně ty virtuální adresy převedla na fyzické, ale než ta data skutečně poslala, tak ta data se přemístila v té fyzické paměti jinam, protože byla vysvapována a zase se dostala z disku do té paměti na úplně jinou adresu, takže místo mých dat se přenesli něco úplně jiného, což vás docela překvapí, když prostě posíláte někam data a přijde něco úplně jiného a v zásadě nevíte proč, ale je to v podstatě jedna z věcí, kterou mám na programování jádře rád, že se prostě dějou i takovéhle věci, které ukazují, že prostě to, co vás třeba učili ve škole na operačních systémech, že se opravdu děje, že to má nějaký smysl. Je tam pravda. Jinak teda, jak jsem řekl, je to metoda spíš pro pamětníky, protože už se to použít nedá, jenom má to tady ten hezký efekt. Podobně existovala metoda útoku na stránkovací soubor, page file a tak. V podstatě spočívá v tom, že útočník vytížil paměť tak, že došlo k vysvapování větší části jádra operačního systému, útočník pak přímým přístupem na disk vlastně si ten stránkovací soubor prohlédl, mohl si tam něco změnit a tím zase pak zase donutil to jádro, aby se dostalo zpátky do fyzické paměti a vykonal se. Tím zase dosáhl vykonání svého kódu v režimu jádra. Tohle se praktikovalo na Windows Vista, ještě na betách a pre-release verzích, přičemž se říkalo, že to tam zablokovali. Podle mě to úplně nezablokovali, protože sice už nešlo přímo otevřít ten diskový oddíl s tím stránkovacím souborem pro zápis, ale pořád šlo získat závislý přístup přímo k tomu diskovému zařízení, takže jediné, co jste museli udělat, bylo trošku pasovat nějaký datový struktury, které vám říkají, jaký oddíly na tom diskovém zařízení jsou a dostat se k tomu stránkovacímu souboru trošku pomalej.
Myslím si, že dneska už to ani tak nejde, protože obsah toho stránkovacího souboru bude šifrovaný, takže v podstatě si tam asi něco budete moci změnit, ale nebude žádný rozumný výsledek. Tak. Dost historie, teď se podíváme do něčeho, co už se dneska nepoužívá. A nejen teda na nekalé účely, ale v podstatě, pokud se chcete učit psát ovladače jádra, něco si zkoušet, tak je to ideální cesta. Protože, jak budu mluvit později, kupování certifikátu od VeriSignu, GlobalSignu a podobné důvěrné certifikační autority je drahé a trvá to dlouho. V podstatě můžete nakonfigurovat Windows tak, aby do jádra pouštěli i ovladače podepsané self-signed certifikáty, to znamená, jejich důvěra je daná v podstatě těmi certifikáty samotnými, to znamená, že je v podstatě nulová. Takový certifikát nainstalujete právě do těch důvěryhodných kořenových autorit, tady ten Trusted Root Certificate Authorities, vidíte tady ten příkaz BCD Edit Set, test signing on, tím povolíte v podstatě, aby ty testovací certifikáty byly akceptovány, je třeba restartovat počítač. Takže to není úplně vhodné v podstatě pro nějaký malware, i když myslím, že jsem tu někde viděl, že v podstatě malware natvrdo nainstaloval testovací certifikát, změnil tenhle test signing na on a po restartu v podstatě začal normálně fungovat v jádře. Ten testovací mod, to jeho zapnutí vidíte vpravo dole u hodin, se zobrazí v podstatě tady ten nápis, který jsem trošku teda oříznul, ale je tam test mod a verze Windows, případně číslo sestavení. Na druhou stranu tenhle nápis je někde poznamenaný v nějaký uživatelský knihovně, takže pokud ten malware je dost chytrý, tak ho dokáže vymazat, takže pak tam nemusíte vidět nic. Pokud se ale rozhodnete, že už máte testování dost, že byste chtěli opravdu do světa vypustit nějakou tu hezkou utilitku, co dělá zajímavý věci a je v ní ovladač, tak je čas se pohlídnout opravdu po důvěryhodném certifikátu a pořídit si ho. V podstatě jde tou autority, které to Microsoft povolil. Microsoft té autoritě v podstatě vydal certifikát, kořenový certifikát, který je podepsaný právě Microsoftem a ta autorita tímhle certifikátem podepisuje ty certifikáty pro podepisování ovladačů vydaný v podstatě pro vás. Nikdo jiný v podstatě do kernelu by teoreticky moci neměl, pokud v systému není nějaká chyba. Přitom teda asi nejznámější jsou tady autority VeriSign, GlobalSign, ale dá se na webu MSDN vlastně najít stránka, která má ten seznam úplný a těch autorit je daleko víc. Na druhou stranu, co je moje zkušenost, tak ne všichni vám dovolí ten certifikát koupit jako třeba individuální osobě. Někteří jako třeba GlobalSign se s váma nebudou bavit, pokud prostě nekupujete něco jako firma. U VeriSignu si nejsem jistý, jak tenhle status platí, každopádně já jsem kupoval certifikát u Signatechu, což je předprodejce VeriSignu, což se teda nakonec ukázalo. A tam je pořád ještě možné, pořád to mají ve svém objednávkovém formuláři nabít se, že si můžete koupit certifikát jako osoba, nemusí to být na firmu. Jinak teda tenhle popis je založený hodně na mých osobních zkušenostech se Signatechem. Může to probíhat trošku jinak u každý tý certifikační autority. Tady jenom skrnuju výhody a nevýhody toho vlastnění a kupování certifikátu. Jednak teda můžete tím propůjčit i důvěryhodnost v podstatě aplikacím, dolů knihovnám a podobně. Tady na tom obrázku vpravo vidíte, jak vypadá, když důvěryhodný Total Commander je zkoušen zprávy administrátora, to znamená, nevidíte to tam ošklivý vykřičník jako u té aplikace ERP Tracker, která podepsaná ničím není, rozhodně ne ničím důvěryhodným. Navíc do toho Total Commanderu se pak můžete opravdu podívat na ten certifikát, na jeho vydavatele a jako popřemýšlet, jestli je důvěryhodný.
protože zase z hlavy asi neověříte tu důvěryhodnost, to je docela složitý proces. Navíc nemusíte být hacker, abyste ten certifikát používali, prostě existuje nástroj, který vám ty voláče podepisujete, vy plus minus slepě používáte a ono to funguje. Nemusíte znát nějaké věci o přímém přístupu do fyzické paměti nebo tak. Nevýhoda samozřejmě je v tom, že je to dost drahý, pořídit takový certifikát, je to pár set dolarů ročně, konkrétně u toho Symantecu to je myslím 500. Přičemž, když si teda pořídíte certifikát na delší dobu, tak tam je jistá sleva, docela výrazná. Ten ověřovací proces, který probíhá mezi tím, co si ten certifikát do něj požádáte a než ho dostanete, to je docela dlouhý a je to docela drsný. To znamená, že když nemáte v oblibě tajné služby a řešíte otázku, zda je o vás všechno vědí už nebo ještě ne, tak asi do téhle možnosti vůbec nepůjdete. Pokud teda nechcete tu otázku mít vyřešenou, protože jakmile to ověřování proběhne, tak pravděpodobně si budete jistí, že odpověď na tuhle otázku znamená ano, vědí o mě všechno. Není to ano, to znamená, není to o tom, že si v poledne vzpomenete, že chcete certifikát a večer vám ho kurýr donese. V mém případě to trvalo měsíc a je fakt teda, že tam byly Vánoce a ještě se vymlouvali, že prý bylo hodně žádostí. Asi všichni na Vánoce kupovali blížní certifikáty nebo certifikáty. Co tady je první krok? Vyplníte webový formulář, objednávku o tom, že chcete vydat certifikát. To je ještě taková běžná praxe, asi známá se e-shopu. Vyplňte spoustu osobních informací, naštěstí většina se na tom certifikátu neobjeví, nebo minimálně v grafickém rozhraní vidět není. Myslím, že tam není ani fyzicky. A spíš to asi slouží pro to, abyste vás mohli líp proklepnout. Vyplňte taky vlastně šifrovat podepisovací algoritmy, konkrétně u Symantecu se dalo vybírat mezi RSA 1024 nebo 2048 a SHA 1 a SHA 2. Přičemž logicky by se zdalo zvolit tu SHA 2, ale ne všechny Windowsy s tím umí pracovat. Třeba na Windows 7 bývalo problém takový uvoláč do jádra dostat a pokud vím taky, tak se to řeší v podstatě trikem. To znamená, že přístupí ve stylu, že přidáním digitálního podpisu k souboru se nemůže nic stát, pokud nepodepisujete certifikátem, s kterým šíříte malware, tak to úplně neplatí. Na Windows Vista se zase stávalo, že aplikace, co byla podepsaná SHA 2, tak nešla přes průzkumníka spustit, protože to ten podpis neuměl uvěřit a nějak to zhavarovalo. Ale to šlo naštěstí obejít aspoň z příkazový řádky. Tam se žádná signatura neuvěřovala. Jakmile to vyplníte, tak v podstatě podobnost s e-shopy typu Alza končí, protože začíná v podstatě manuální řešení problému. Tím problémem je ověřit vaši identitu a řeší se to v podstatě s podporou, se zákaznickou podporou přes e-maily, u kterých jsem si nevšiml, že by zrovna byly šifrovaný nebo podepsaný. Co jsem si na té zákaznické podpoře všiml, a to jak u Symantecu, tak u VeriSignu, protože oni vám tak různě píšou s obou těch firm, což je docela zmatek, tak jsou velmi zdvořilí, to jsem si místě za svou angličtinu dost styděl, ale jsou neoblomní. To znamená, že vy když nesplníte přesně jejich požadavky, tak máte obvykle velký problém a odmítnou vás. Konkrétně, co po vás chtějí? Chtějí po vás naskenovaný prohlášení, že jste to právě vy, kdo požádal o koupit certifikátu a máte číslo objednávky takové a takové, přičemž vaši totožnost doložíte fotokopii alespoň jednoho dokladu totožnosti. Oni tam ty pokyny jsou docela dlouhé a je tam několik možností, ale v podstatě pokud ten certifikát chcete, tak je nejideálnější dát pas, protože na těch dokladů je víc a měl jsem dojem, že ti, co nemají řidičský průkaz, tak je ani splnit nemůžou jiným zapisem. Každopádně to ověřit, musíte na tom naskenovaném dopise mít ověřený notářský ověřený váš podpis, přičemž vzhledem k tomu, že ten dopis je anglicky, tak už s tím
má teoreticky většina českých notářů problém samozřejmě ověřovat fotokopii dokladu totožnosti, to už je, myslím, i nad hranicí našeho zákona. Zajímavé by bylo, že v podstatě ty notáři mi nebyli schopni poradit, že mám jít na americkou ambasádu, což se nakonec ukázalo jako správné řešení problému, kde za jistý obnos několika desítek dolarů se pan vicekonzul podepsal a potvrdil mi, že jsem se pod ním podepsal, že jsem mu ukázal pas, který vypadá jako ta fotokopie, co je na tom papíře. Čímž to v podstatě bylo vyřešené. Jakmile se tohle stane, tak vím, zase pošlete mailem, nevyžaduju nějaký šifrování, podpis, vůbec nic se nepředpokládá a pak už je v podstatě míč na jejich straně. To znamená, že oni začnou dlouhý proces ověřování, který u mě trval teda cca měsíc. Je teda fakt, že tam byla asi 5 dní ztráta, protože se jim nějak povedlo omylem zrušit moji objednávku, takže jsem objednával ve výsledku dvakrát. A bylo to docela veselý. Ano. Přičemž teda pozor na to, není dobrý s tím notářem podvádět. Tvrdí, že to ověřují a myslím si, že jo, protože mě nadáli neobvyklou mocí, mohl jsem rozhodnout, jestli mohou vůbec kontaktovat pana vicekonzula na ambasádě za účelem mýho ověření. Což mě od nich docela překvapilo. Takže se asi neočekává, že to budete dávat ověřovat někomu takhle vysokýmu. Ale spíš si myslím, že je to tím, že ty jejich pravidla jsou roubovaný na svojí státy a prostě v některých zemích nemusí úplně dobře fungovat. Jakmile vás ověří a projdete úspěšně, když projdete neúspěšně, tak je asi jasný, co se stane, to prostě nedostanete nic. Ale nevezmu vám ani peníze, tak následuje poslední fáze a to je takzvaný ověřovací telefonát. Zavolají vám plus minus v náhodnou dobu a čekají, že to zvednete a popovídáte si s ním. Přičemž naštěstí to jde vyřešit tak, že zajdete na jejich online chat a tam řeknete, že teď chcete, aby vám zavolali a oni to udělají a je to všechno v pohodě. Bezpečnostní funkci toho telefonátu jsem moc nepochopil, protože stačilo, když jsem na všechno řekl ano a tím jako to prošlo. Protože čekal jsem, že třeba se mě zeptají na jméno a podobně, ale oni ukladli vyloženě otázky zjišťovací, ne doplňovací. Takže jsem všechno odkejval, pak se teda staly dvě věci, krom tý horší, že zmizely ty dolary, tak se po pár hodinách tam to byly teda 2 hodiny, objevil certifikát v mailu, samozřejmě nešifrovaným, nepodepsaným, takže o tom ví celý svět. V mailu teda byl i link, který zajistil, že se ten certifikát automaticky nainstaloval, takže pak se objevil v prohlížeči a teda já jsem ho rychle poslal někam do virtuální mašiny, někam, kde to bude trošku skrytější. Každopádně tím je celá operace hotová, můžete si ho začít užívat a podepisovat a zjišťovat třeba, že jste objednali SH2 a že na Windows 7 s tím jsou problémy a že to je fakt super za ty peníze mít takový certifikát. Až teda několik podivností, s čím jsem se setkal, ta komunikace vlastně s VeriSignem i Global i Symantecem probíhá na 2 úrovních, které probíhají v podstatě nezávisle. Jednak si píšete s živýma lidma, a jinak si píšete s robotem, no nepíšete, on vám píše, s robotem od VeriSignu, který kontroluje, zdali vaše žádost splňuje všechny náležitosti a zdali tam lidi od Symantecu všechno vyplňují v řádném termínu. To znamená, že se vám pěkně může stát, že lidi od Symantecu vám řeknou, že je všechno naprosto v pořádku, že po vás nic nechtějí a za 2-3 dny přijde mail od VeriSignu, že máte problém. A v podstatě je to úplně na sobě nezávislý. Takže ono si nakonec zvyknete, že prostě občas chodí takový poplachovaný mail a už ho moc neřešíte, protože to je v pořádku. Samozřejmě je taky problém, když se nepodíváte přesně od koho nějaký ty maily dochází, protože vlastně v systémech Symantecu i VeriSign ta vaše objednávka má úplně jiný číslo, není nějak podobný.
Takže když jim napíšete špatné číslo objednávky, což je věc, kterou se identifikujete v tom mailu obvykle, tak jsou z toho jenom zmatky. O SHA2 jsem mluvil, že s tím jsou problémy, ale při přípravě na tuhle přednášku jsem četl článek, když se to dalo vyřešit tím, že se soubor podepsal jak SHA2, tak SHA1 a výnosy si z toho vybrali to, co zrovna potřebovali. Což asi není úplně super bezpečnostní přístup, ale funguje to. Cross-signing, to je v podstatě ten způsob, jak Microsoft dal důvěru VeriSignu a podobným autoritám, aby mohli vydávat certifikáty pro podpis ovladačů. V podstatě při podpisu ovladače musíte k němu přibavit takzvaný cross-signing certifikát, což je ten kořenový certifikát, co dal Microsoft třeba VeriSignu. A oni vlastně při ověřování důvěryhodnosti toho vašeho certifikátu se postupně propracovat k tomu cross-signing certifikátu a tam vidí, že byl ověřený Microsoftem a nevím, jestli dál to ověření postupuje, každopádně minimálně postupuje na nějaký ten certifikát od Microsoftu, který je už braný jako důvěryhodný. A když v podstatě se tohle povede, zjistí, že je certifikát důvěryhodný a provede se ještě několik dalších testů důvěryhodnosti, tak se ten ovladač pustí do kernelu. Tak, ale teď pojďme k té, co se nelegitimní. Samozřejmě to ověření je docela drsný, je to drahý, nemusí se to, řekněme, autorům malwareu úplně vyplácet, protože opravdu tam nabonzuje to o sobě všechno a asi i, řekněme, pro temné živly bylo docela těžké ty všechny informace falšovat tak, aby na to nepřišli. Takže samozřejmě byla možnost certifikát ukrást nějakému vývojaři z větší společnosti, nebo i menší, to je jedno. Což se i párkrát stalo, že se vyskytovaly viry s podepsaným právě důvěryhodným certifikátem. Přišlo se třeba na to až za půl roku, kdy ten certifikát vyexpiroval. Předtím, jak to bylo podepsané, tak to antiviry byly automaticky jako důvěryhodný soubor, takže to vůbec neřešili. Před pár lety jsem četl nějakou studii o tom, jak vývojáři právě podepisují své ovladače a ukázalo se, že snad 60% vývojářů právě má ten svůj certifikát včetně privátního klíče nainstalovaných na svým v podstatě vývojovým stroji. Není to o tom, že by ta firma třeba ten certifikát někam umístila, někam ne bez internetu, ale v podstatě do nějakého bezpečného prostředí, kde by si lidi stáli frontu na to, aby mohli podepisovat a prostě každý ho má u sebe. Takže když se podařilo počítač vývojaře identifikovat, tak jste mohli získat i ten privátní klíč k tomu certifikátu a v podstatě bylo vyhráno. Druhá možnost spočívá ve faktu, že podepsaných ovladačů je velká spousta, je hodně firm, co ty ovladače dělají a tedy i podepisují. A tak bude jasně logické, jakož ty ovladače jsou programovaní lidma, že se tam najdou chyby. Což se opravdu děje, jako příklad software na šifrování disků verze 4 DriveCrypt. To už je hodně stará verze, ale než ten certifikát revokovali, tak to trvalo dlouho. Tam byla chyba při ověřování vstupů. V podstatě jste mohli tomu ovladači poslat nějakou adresu v paměti a on na ní provedl vámi definovaný zápis. To znamená, mohli jste zapsat klidně do paměti jádra, kam byste jinak měli odepřený přístup. Čeho se dalo zneužít? To ukážu hned na dalším slajdu. VirtualBox VZ162 je sice hodně stará, ale pořád si ji můžete stáhnout a nainstalovat. Je v ní pořád ten podepsaný ovladač, ten certifikát vypadá, že pořád nebyl zneplatněný, takže do kernelu se ten ovladač podívá v pohodě. Problém je v tom, že ovladače komunikují s aplikacemi a je nutný, aby opravdu tvrdě ošetřovali všechny vstupy, všechny výstupy. Protože aplikace obvykle ovladači řekne nějakým číslem, co po něm chce a řekne mu, tady máš
co dali vám. Důležitý je pro nás nový sloupeček Total Commandru. Teď dáváme soubory, které budeme potřebovat k ukázání toho exportu. Jednak je to ovladač DBG Printer versus, což je můj testovací ovladač, který v podstatě nedělá nic jiného, než vypisuje na výstup. Na výstup debuggeru, to znamená ladící výpisy. To je asi nejdelší vlastně možnost, kromě vyvolání modré obrazovky smrti, jak ovladač vlastně může komunikovat s uživatelem. Dál tu máme. Program DSFX, což je právě věc, která zneužije ovládače VirtualBoxu, aby vypnula a nebo zapnula digitální podpisy. Na té mašině je nainstalovaný VirtualBox 1.6.2, takže v podstatě ovládač je tam přítomen, možná je i v paměti už připraven. Tady ten router, to je v podstatě moje aplikace, která bude načítat ten testovací ovladač, se bude vypisovat ladící výpisy. DebugView je v podstatě debugger, který ukazuje ty ladící výpisy. Už ho mám tady puštěný dole. Máme tady tři skripty, batový load, load je ovladač, aniž by se vypínají digitální podpisy, load and sign, vlastně vypne kontrolu digitálních podpisů, ovladač načte do paměti a dá zase ty podpisy zapne. No v podstatě tohle je jediný období, kdy ty podpisy v podstatě teoreticky potřebujete mít vypnutý, jakmile ovladač v režimu jádra, tak už si tam dokáže poradit a jeho digitální podpis se nekontroluje. Tak, pustíme skript load. Teď se snaží načíst ovladač DBG Printer do jádra. Nepodařilo se to, chyba 577 se překládá jako invalid image hash a znamená to v podstatě, že buď podpis, digitální podpis ovladače nesedí, nebo není vůbec přítomný. Pustíme tady vlastně pokus o nasazení ovladače do jádra ve verzi s vypnutýma digitálními podpisama. Tady musíme mít štěstí, protože se teoreticky může stát, že po tu krátkou dobu, asi vteřinu, co ty podpisy budou vypnout. Ta kontrola podpisu bude vypnutá, tak pečka to zjistí a bude modrá obrazovka. A tady už dole vidíte, jak je ovladač už v jádře, jak je z toho úplně celý na větvi. Což je teda jediný, co on dělá, že je z toho na větvi. Ničím jiným neškodí. Podpisy byly rovnou zapnutý, tam se si mohli všimnout vlastně volání příkazu DSFXE s parametrem pomlčka E, který je rovnou zapíná. Když bychom ten parametr, tohle volání neudělali, tak za chvíli vyskočí modrá obrazovka smrti, což se pokusím ukázat, stačí, když tu kontrolu digitálních podpisů vypnu a budu chvíli povídat a mělo by se něco stát. Teď stačí už jenom chvíli počkat. Takže bych rád promluvil o tom, jako jestli se mi vůbec na investice těch pár set dolarů do certifikátu vyplatila. Osobně si myslím, že asi ano. Jednak teda, protože to bylo takové moje několikaletý přání, ten certifikát mít a začít konečně dělat něco užitečného s těma ovladačema. Druhak se mi teda podařilo kdysi koupit v podstatě USB redukci na síťovku od Apple, která na Windowsech standardně neběží, respektive poběží na Windowsech spuštěný v tom bootcampu na Macu, protože tam Apple dávají svůj ovladač. Naštěstí jsem našel návod, jak použít asi ovladač buď stejného výrobce, akorát, že
Pro Windows to zařízení mělo jiný identifikátory, takže bylo třeba změnit instalační soubory toho ovladače, aby v podstatě to zařízení fungovalo i na Windowsech. Přičemž pozdě těch instalačních souborů to mělo keci o nevalidním digitálním podpisu, ale když jsem ten ovladač podepsal vlastně svým certifikátem, tak všechno bylo v pořádku, takže už mi funguje v podstatě zařízení od Apple na Windowsech, kde původně nefungovalo. Další věc, začal jsem vlastně tvořit takové utility, jejich pomoc teda je důležitá jenom asi u vývojářů ovladačů. V podstatě to byly utility, které mi pomáhají v práci. Ten Virtuletry, to je aplikace, která vám v podstatě ukazuje všechna zařízení a ovladače nainstalovaná v systému a jejich vazby na sebe a různý údaje o nich. Je to podobný utility DeviceTree, která je už hodně stará, má problémy fungovat na Vistách. Krom toho její spouštění je docela nebezpečný, protože používá zakázané techniky, vlastně zjišťování některých údajů. Což Virtuletry je zase bezpečný v tomhle ohledu, nebo aspoň zatím. Virtuletry je zatím nehotová aplikace, která v podstatě slouží k monitorování tomu, jaké požadavky od jakých aplikací chodí na vybraná zařízení. Což se hodí třeba k různému výzkumu typu, co se přesně děje, když píchnete flashku do počítače. Tak v podstatě tímhle se to dá sledovat. Oba ty nástroje teda jsou plus minus nehotový, pořád se na nich pracuje. V podstatě, jestli znáte stránku sysinternals.com, kde najdete řadu systémových nástrojů, tak mým takovým životním cílem je vytvořit něco podobného vlastně se svýma utilitama, který umějí to, co jiné utility neumějí a co se mi právě hodilo. Další možnost samozřejmě spočívá v tom, že bych mohl, a tomu se vůbec nebrání, podepsat ovladač někomu jinému, kdo právě utrácet peníze nechce, ale má zajímavý nekomerční, případně open source projekt. Což je taková nabídka, který někdo z vás může využít nebo nemusí. Mám tady teda jisté požadavky, protože zase nechci podepisovat něco, přes co se bude hned šířit malware. To znamená, že budu chtít vidět zdroják. Ten projekt bude muset být nekomerční či open source. Jakož budu chtít vidět zdroják, tak to moc ne open source asi nebude. Každopádně přístup bude individuální. Tak, tady uvedu zdroje. V podstatě to první, to je článek od člověka, který pracoval v jakési malé firmě, která se zabývala robotikou a najednou potřebovali tvořit vlastní ovladače, tak on tam v podstatě řešil všechno kolem těch certifikátů. A je to hodně zajímavý článek o tom, kde všude se můžete spálit, kde všude může nastat problém. Jsou tu taky dva dokumenty od Microsoftu, který jednak popisují, jak ty digitální podpisy se ověřují a jednak jak vůbec ty digitální podpisy správně dělat pro ovladače. Ten DSEFX, to je odkaz na forum kernel.mod.info, což je asi už 4 roky docela rostoucí forum, kde se řeší kernelové otázky. Takový docela hackerský forum. A v podstatě tam je zveřejněný ten exploit DSEFX, který jsem tady pouštěl. Vy znamená, můžete si ho stáhnout, přibalit k němu virtualboxy driver a můžete veselé zapínat, vypínat kontrolu digitálních podpisů a vůbec si s tím hrát. Je zajímavý, že Oracle pořád ten certifikát v podstatě nerevokoval, i když už v podstatě ten DSEFX byl inspirovaný právě tím malwarem Turla. Tak proto ten DSEFX vzniknul, protože Turla neuměla vypínat ty digitální podpisy na Windows 8 a novějších, tak právě ti lidi to trošku vylepšili a zveřejnili, aby se v té oblasti něco začalo dít. To je asi všechno, pokud máte na mě nějaké dotazy. Já se ještě podívám, jestli nastala modrá snad. Ještě nenastala, což je asi nejdelší doba, po kterou se to stalo, protože když jsem si tu přednášku zkoušel, tak už tady byla. Dobré dobu. Což je škoda, protože modrou obrazovku smrti na Windows 8 docela stojí za to vidět.
Sice na rozdíl od té původní neobsahuje skoro žádný text a žádný informace, ale ten smajlík je hezký. A tím jsem jen vlastně odinstaloval ten můj ovladač, co tam vypisal ty výpisy. Ale bohužel teď nevím, proč to nevybuchlo. Jinak to by bylo z mojí strany všechno. Pokud máte nějaké dotazy, tak je rád za odpovědi.